Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a než dneska to bude part 2 letošní vánoční aukce. Dneska 25. se aukce obnovovala, přibyly nějaký nový tanky, aby bylo přesnější, přibylo nových 9 tanků, který jste si mohli koupit. Bohužel uh, v době vydávání nebo natáčení tohohle videa je 25.12.16.53 a už se stihly vyprodat dva tanky. Už se kompletně vyprodal Drákula a proč to? Uh, takže pokud jste tyhle ty tanky chtěli a čekali jste na moje video, tak se omlouvám, bohužel uh, video nešlo vydat dřív, ale pořád je tady ještě stále spoustu tanků, na který, na kterých se můžeme podívat. A uh, řekneme si v tomto videu, který tanky se vyplatí z této vánoční aukce. Který naopak nikoli v podobně jako tomu bylo uh, ve videu z, uh, z té první části aukce. Máme tady teda 9 tanků. Uh, jsou tu nějaký tanky, který nešli ještě normálně koupit. Uh, ten pilot nešel nešel normálně koupit, ten byl jenom v bednách. A jinak všechno tak nějak šlo koupit, nepletuli se. Uh, je teda... Je teda už pryč uh, Progeto a uh, Drákula, což je pro některý z vás asi ještě jednou se opaku nepříjemný. Uh, vidíme, že akce X se taky jako začíná pomalu prodávat, uh, takže takže pokud jako nějaký ten tank chcete, tak rozhodně rozhodně uh, spěchejte. Uh, řekneme si zase něco, něco málo v každém z těch tanků v garáži, kromě teda pilota, protože pilot je. Pilot je, je uh, jedna z. Myslím si, že poslední osmička prémiová, která mi chybí, pokud nepočítám, je 6 fearless. Tak už mám všechny osmičkové prémiáky kromě pilota, takže toho budu kupovat někdy, až trošku padne ta cena, ale uh, hrál jsem ho hrál jsem na něm pár bitev, takže si na něm můžu udělat nějaký názor, abych vám o něm něco řekl. A uh, začneme teda s tím pilotem. Uh, pilot je to takový docela, docela špěl. Patný americký metko, je to v podstatě, dá se říct, takový takovej peršing, uh, který je trošku menší, uh, nemá takový pancíř na věži. Uh, ten tank má 90 mm dělo, to znamená 225 alfa, uh, má dobrou stabilizaci 10 stupňů Gandeprese, slušná pohyblivost, uh, takže je to prostě takový jako další osmičkový metko, který, pokud máte rádi osmičkový metka, tak vás asi úplně, úplně neurazí. Uh, cena, cena, toho pilota je, uh, bo začíná na 8000 goldech, uh, price dropovat bude po 700, takže se dostaneme potom na nějakou, myslím, docela, docela pěknou, pěknou, částku. Uh, pokud, pokud vysloveně nejste sběratel prémiáků, tak se na pilota upřímně vykašlete. Uh, 30 bčko, 30 bčko už je ale po mnohem zajímavější kauf. Cena začíná na 15,5 tisících, takže záleží pak na vás, jak moc budete chtít čekat a uh, vlastně čekat na price drop. 30B je moje velmi, velmi oblíbený desítkový metko, to protože kombinuje extrémní pohyblivost, je to pohyblivý zhruba tak jako Leopard, má to 10 stupňů gun deprese, má to slušný dělo, který má sice dlouhatanský DPM, teda uh, dlouho, dlouhatanský reload a nemá, nemá DPM. -ko. S mým setupem nabíte 7 vteřin, což je fakt jako hodně z Alfu 350. Ale na rozdíl od Loupada, který je absolutní papír, tak vy máte docela tvrdou věž. Samozřejmě tady ten weak je weak jako kráva. Ale ta věž dokáže ocinkat a ten tank je velmi dobrý. Uh, mám, na něm, mám na něm hodně bitev docela. A je to... je to zábavný, Jste schopni s tím potahat bitvu, vydělává to, protože to je, protože to je kolektor. A 30B je teda velmi dobrý tank. A samozřejmě, m, budou z něj profitovat spíš jako lepší hráči, protože těžký na hraní, fakt je těžký na hraní, ale uh, 30B dokáže být fakt jako mašina. Takže uh, 30B za cenu, která bude záležet na tom, kdy ten tank budete případně kupovat, se rozhodně vyplatí. Uh, když už jsme u těch desítek, tak v této aukci. Uh, taky máme dvě desítky, 30B je teda první a Badger, Badger je druhá desítka, uh, 15 500 Goldů, stejná cena jako to 30B. Uh, až na to, že na rozdíl od 30B je Badger ale totálně odpad. Ten tank uh, prostě není na tuhle tu metu dělaný. Uh, vy jste brutálně pomalej tank, jezdíte 25, něco takového, fakt extrémně málo. Uh, 30, ok, máte maximálku 30, ale na tu maximálku se reálně v podstatě nedostanete. Uh, máte dobrý dělo, máte 123 uh, mm dělo z alfu 460, máte velký DPM, nabíte 8 vteřin, máte skoro 3500 DPM, nebo 3400, tak. Uh, 10 stupňů gun deprese, takže uh, se s tím zajímavě operuje na různých horizontech. Uh, máte armor, máte armor, v podstatě tadyhle tyhle ty místa, tadyhle, tak, to je všechno armor, který, na který potřebujete velký, velkou pene. A weak spot, weak spot jsou buď tady ty průzory, a nebo samozřejmě vana. Máte velmi slabý boky, velmi za, slabý zadek. Jdete párat hečkama. Uh, tenhle ten tank, já jsem o něm mluvil ve videu a ve streamu na něj, ale prostě není to dobrý tank. ho se mi tam povedlo přes tři tisíce. Já sám nevím, jak se mi tam povedlo udělat přes tři tisíce průměr. Ale... Pokud se vysloveně nevyžíváte v tancích typu Tortoise za T95 a takovýhle pomalý věci. Tak, badger za to. Dle mého názoru, určitě nestojí. Uh, pak tu máme lorku. Lorka za 7000 goldů, uh, s tím, že cena bude padat dolů, je zajímavý kauf. Lorka je uh, hodně, hodně atypický prémiák. Je to teda francouzský osmičkový metko. Uh, jste velmi pohyblivý, jste velmi papírový, což je což dělá z lorky velmi, velmi těžkou osmičku na hraní. Ale máte docela zajímavý dílo, máte zásobník na čtyři rány, 4 225 alfa, to znamená, máte velký barst, to dílo, je overall docela dobrý a lorka je velmi zajímavý tank do čety. buď dvě lorky, protože když, když, máte dvě lorky, tak jste schopni si vysypat devítkový metko za 7,5 vteřiny, což je prostě fakt cool. A nebo prostě s ničím jiným, vy jste spíš ten supporter k tomu ideálně, já nevím, něco, co dokáže trošku potankovat nějaký enemy damage. Lurka je jako zábavný tank, dokáže se s ním, jako má rozhodně carry potenciál díky tomu zásobníku, ale opět, je to velmi těžký tank na hraní, pokud nemáte masternutý zásobníky, tak rozhodně asi nedoporučuju, protože se s tím budete trápit. Ten stroj nemá absolutně žádný pancíř, tady 40 mm, jste veliký, jste třeba oproti Progettu, který se vyprodlil, tak jste úplně prťavý. A teda, to je prťavý proti vám. A musíte hrát hodně, hodně s mozkem. Pokud všechno tady to splňujete, jste trošku lepší hráč, umíte zásobníky, tak Lorka, Lograka dokáže jako fakt potahat. A Mám na ní skoro 300 bitev, což je docela hodně. Na mě já většinou skončím, skončím na tanku při nějaký stovce, že jo. Většinou mám na tankách 100 něco bitev. To, že mám na lorce 300 bitev, svědčí o tom, že ten tank je... Že mě bavil, je zábavný a musel být i aspoň trošku dobrý, protože jinak bych ho nehrál. Takže lorka záleží asi hodně na vás, ale je to dobrý tank. Pak tu máme KPFko. KPFko... I stroj, který šel získat už mnohokrát, je to, je to několikrát buffovaná devítková prémiová německá hvina, která je podle mě hrozně špatná. Jsou lidi, kteří mají ten tank rádi, já mezi ně rozhodně nepatřím, ten tank totiž nemá vůbec žádný RPM, máte zajímavý dělo, 152 mm, ale máte sníženou alfu, nemáte 640, ale jenom 560, nabíte 15 vteřin, nemáte moc dobrou pené, máte nízkou alfu špatný gun handling, ten tank nemá moc dobrý armor, jste docela pohyblivý, ale myslím si, že, myslím si, že uh, goldy na K9 jedničku, 10 a tisíce goldů je na absolutní waste a počkal bych si případně na ten třetí týden aukce, kde bude hádám 55 nebo AMX 30, uh, protože v první aukci jsme viděli dva týry 10 a jeden týr 9, Uh, tady jsou taky dva týry 10, Badger 30B a devítka bude, je, je to KPF. Nedám za to ruku do vohně, ale troufám si tvrdit, že ve třetím týdnu aukci, aukcí bude koupit 5A, bude koupit uh, Super Conqueror v aukci a z devítek 5 5 nebo nebo AMC 30. Uh, myslím si, že to je waste a dle mýho názoru se vyplatí buď to ty goldy utratit prostě za něco jiného a nebo prostě počkat. Uh, není to ten tank nic jako po čem byste vysloveně jako toužili. Uh, ovšem po čem jako byste fakt měli toužit, tak, uh, tak je akce X, Kairnaro Action 10. Kairnaro Action 10 je jedna z nejvýkonnějších osmiček ve hře. Aktuálně v této metě. Uh, hnedka vám vysvětlím proč. Ten stroj je totiž jako klasický Brit, to znamená, máte dělo uh, rychlopálný výborný gun handling, 10 stupňů deprese, 190 alfa, prostě takovýto to klasický uh, narvoro, prostě karnový kár, dělo, akorát máte prostě brutální armor, ten armor je úplný nesmysl. Vrchní plát, Vrchní plát má 130 pod velkým úhlem, to znamená, když stojíte proti němu, tak je tady přes 200. Vané samozřejmě víak ale podívejte se na tu věž prostě 254 ze předu. Um, ten stroj jde probít, pokud nemáte vysloveně nějakou devítku s velkou peně, tak ze předu, pokud je v Haldownu, tak jenom sem do té. jenom v podstatě sem do té kopule. Tam ta kopule jde trefovat. Není to úplně nereálný. Ale máte fakt strašně dobrý armor. Vidíte, že tady máte ještě space armor, takhle na bocích té věže. To znamená, že můžete tu věž klidně trošku natočit a stejně vás nebudou probíjet. Uh, a ještě, aby toho nebylo málo, tak máte velmi silný boky. Máte 90 mm na boku a s tímhle strojem se strašně dobře slyt krepuje. Briti většinou trpí na boky úplně extrémně, uh, ale akce X s tím, že máte kombinaci docela. V slušný pohyblivosti, i když jít, samozřejmě je to plečka, ale docela slušný pohyblivosti, uh, velmi slušného děla, jož staty jsou prostě 2700 dpm, velmi slušná pene, že není úplně potřeba goldit, 10 stupňů gun deprese, uh, velmi dobrý handling, ten tank je úplně úžasný. Pokud chcete vidět nějaký další content z Action x tak se podívejte na můj YouTube, kde mám uh, záznam streamu a možná nějaký replay z, z akcí X, tak rozhodně čekněte, jestli vás to zajímá, ale troufám si říct, že po tom, co se vypadalo pro to, tak uh, akce X je teďka nejlepší, nejlepší deal z celý tady té aukce. Asi, asi jo, asi jo. Za mě Action ten asi nejlepší teďka tank z té aukce. Protože on vám odpustí hrozně chyb, hraje se s tím hrozně dobře díky té depresi, je to flexibilní, a je to neskutečný kladivo. Za tu cenu 9500 goldů, s tím, že to ještě bude dropovat po 600, tak je to úplně muah, nákup. Jako fakt rozhodně akci x kupujte, pokud ten tak nemáte. Pospěšte si, už je zbývá jenom 3100 v době, co natáčím tady to video. Tak, uh, poslední tank z této aukce, který se ještě nevyprodal, tak je Helsing. Uh, Tankenstein a E5 zbývají ještě tady z té předchozí, už se pomalu doprodávají. Uh, je tady Helsing, jak jsem říkal, Drákula. I proč to se vyprodali, takže o nich asi ani není jako nemá cenu mluvit, protože si ty tanky stejně už ty aukce nemůžete koupit. Takže uh, Helsing, mm, legendární tank, podobně jako Drákula. Uh, je to je Terečko to sedmičkový britský, teda uh, hybridního národu, ačkoliv je to spíš takový, takový metko. Uh, jde o to, že vy jste velmi pohybliví máte maximálku 60, což je fakt hodně. Uh, máte plně otočnou věž, která se vám otáčí sice hrozně pomalu, ale máte plně otočnou věž, což je, což je hodně fajn. Máte armor, který potrolí, vrchní plát dokáže pobouncovat věž taky, ale není to jako... Armor, armor máte spíš proti šestkám a spíš, když vás něco trošku šťastnou náhodou bouncne, jinak ne. Ale máte velmi zajímavý dělo. Máte, máte double shot dělo, to znamená, vidíte, double barrel. Funguje to tak, normálně vystřelíte. vystřílíte, se jeden náboj a za 0,25 vteřiny se vystřílí druhý náboj. Takže máte v podstatě 2x200, takže 400 alfu. Docela slušný aim time, slušný handling, velmi dobrý reload. Vy nabíte 8,8 na to, že máte alfu v podstatě 400. Výhodou tady toho dělá je, že když máte normální dělo s alfou 400, tak když prostě bouncnete, tak bouncnete a máte nulu. Zatímco tady, když prostě je ta mechanika dvakrát x 200 tak i když prostě by tou první ranu bouncnete, tak tou druhou pořád můžete probít. To znamená, že každou salvu dáte minimálně těch 200 damage, pokud nestřelíte fakt do něčeho, co jako nejde probít nebo, nebo nemysujete. A když probíte, tak to DPM je fakt docela vysoký. DPM tady zjistím, zjistím. 2600 DPM. Uh, nejde to samozřejmě srovnat s AT15 Ačkem, který dostal šílený buff, prostě Alfy a to DPM je úplně magorský, nebo E25, -ky. ale na to, že máte reload jako 8,8 s Alfou 400, tak to si myslím, že je docela jako hodně v pohodě. Na sedmičku. Helsing, pokud jste sběratel, asi se můžete koupit, je drahý, stojí 12 000 goldů, nebo začíná na 12 000 goldech. Pokud nejste sběratel, tak bych se na to asi vykašlal a zapřemýšlel spíš na tou akci X, případně nad, nad, Lorkou nebo tím 30B. -čkem. Badgera, Badgera fakt nekupujte, není to dobrý tank. KPFko taky nekupujte, taky to není dobrý tank. Helsing záleží čistě na vás. Ale jako samozřejmě, všechno záleží na vás, ale tohle to je můj názor na můj pohled na, na tady ty tanky. Tak jo, já doufám, že vám tady to video aspoň malinko pomůže k tomu se rozhodnout, jaký tank případně koupit, pokud jste se už rozhodli, že si nějaký budete kupovat. Uh, napište mi dolů do komentářů, který tank si koupíte, nebo který jste si už koupili, moc rád děkuji všem členům za podporu tady toho kanálu, díky, díky moc, guys, bez vás by tady ta tvorba nebyla možná uh, v takový, v takový kvalitě a kvantitě, jako je, jako je teďka, uh, pokud jsou nějaký nečlenové, který bych chtěl podpořit, dát mi takový povánoční, <laughs> povánoční dárek a podpořit můj YouTube a moji tvorbu, tak navštívte popis tohohle videa. Hnedka první odkaz. Rozklikněte, dozvíte se víc a v popisu videa taky najdete odkaz na můj Discord a Instagram, kam se rozhodně připojíte na obě tady ty platformy. Ať vám neuniknou žádné další novinky. Uh, doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu a zatím se mějte. Ahoj.